Cestou k počátkám. Kraj kolem Nové Olešné si nejdéle uchoval náboženskou víru svých předků. Starý českobratrský hřbitůvek nad vsí, označený prostou kapličkou, je toho dokladem. Nikdo by však nehledal na tomto místě pohřebiště. Starou kacířskou obcí je i blízký Strmilov. Drsná příroda, kamenitá neúrodná půda i odlehlost vytvářely zde odedávna povahové rysy houževnatců a vytrvalců. Klepání tkalcovských stavů v nizoučkých jizbách vystřídal hukot strojů nových továrníček, obsluhovaných bývalými domáckými tkalci. Daleko ve světě prosluly zdejší rybářské šňůry, vyráběné u Paulátů. Kreslil jsem si tu obojí kamenná boží muka s letícími čápy v oblacích a bílým palupínským kostelíkem v pozadí. Šel jsem i kaštanovou alejí ke hřbitovnímu kostelu svatého Ondřeje, který je podle pověsti nejstarší křesťanskou svatyní v kraji, a rozhlížel se ke hraničním lesům, jejichž terén má už zcela ráz vysočiny. Kamennou strohost této krajiny zjemňují svou stříbřitou zamlžeností rybničné hladiny, kterých přibývá směrem k Jindřichovu Hradci. Z rybníků, ovroubených indigovými pásy lesů, zdál se mi nejkrásnějším Kačlešský svou polohou a rozlehlostí. Nechci však ukřivdit ani Krvavému, jehož poezii zdůrazní bílá křídla Radsků, dvojmo promítaná do nebes i vod. Skupiny velikých žulových balvanů na stráních kunžatského okolí mají pro tento kraj hlubší význam než jako pouhá přírodní zajímavost. Zvýrazňují v jeho tváři charakterovou pevnost lidu. Žuly bylo užito na kašny z jednoho kusu vytesané, dávající kunžatskému náměstíčku podobu a melodii. Ze žuly jsou věžní krakorce na chrámu svatého Bartoloměje. Březové aleje a květy černíše hajního mne provázely od Jarošova k Nekrasínu. Je to malá ves s travnatou návsí, kapličkou a rybníčkem, v němž se odrážejí dva bílé štíty statku Uhajných, kde pamětní deska označuje, že se tu narodil roku 1817 Vojtěch Hlinka, kněz, vlastenec a spisovatel, píšící pod jménem František Pravda. V nedaleké Nové Včelnici už tehdy vyráběli textil. Bedřichu Smetanovi tu postavili pomník. Nad městem u lesa si včelničtí Židé, kteří byli z obyvatelstva nejzámožnější složkou, založili hřbitov. Rostou tu divizny, žampiony a tchuje. Staré hebrejské nápisy smívá déšť. Pojďme do Kamenice až na Rachačky, abychom poznali i toto město. Přituleno k úpatí zalesněného kopce vstyčilo k nebesům dvě červené věže, zámeckou a chrámovou. Jméno mu dala obrovitá lípa v zámeckém parku, pamatující prý století 13. My jsme přišli na náměstí plné zeleně a vůní, kde kašna,
barokní statue svatováclavská i jeden poschodový dům mohli by nám povědět o dětských letech Vítězslava Nováka, autora Jihočeské svity, nejslavnějšího kamenického rodáka. Nejkrásnější jsou tu však zimy. Zamiloval se do nich malíř Alois Kalvoda, který si sem přijel namalovat zasněžené náměstí i staré uličky u kostela. Kameničtí ševci jezdívali na všechny jarmarky v kraji a byli stejně známí jako jejich počátečtí spolubratři v řemesle.